Ano, peroxid vodíku. Tady máme borec nakonec. Máš to dobré? Jo. Koleno to, koleno je dobré. No a hej, to se zabázíš na celý, jak hajdu. Každé hovno. Dvě hovna. Ještě jdu do auta. Jde na vás? Jo, ale Ivane, ty si moc nepomůžeš. Já? Ukáž, usměj se do kamery. Martine, potřem, potřem. Usměj se pěkně. Ukáž záda. Počkej, ale to máš taky zasrané jak svině. Otoč se, pot... Ještě se otoč úplně dozadu. Je jedno, jestli tam bude sedět nebo bude mě to prostě. Je, ukáž. Dobře.